Dámy a pánové, naším dalším hostem je Filip Vaněk. Pane Vaňku, vy jste stylista, jak mám říct správně to vaši profesi? Stylista. Stylist, no dobře, ale by bylo vlastně, že jde o oblečení, ne? To už z té podstaty toho jména cizího, protože no, český takový není. Byste mohl být taky stylista obličeje, nebo já nevím. To je make-up artista. To je make-up artista. Hmm. Aha, tak vy jste stylista. Nebo maskér. Nebo maskér, no. Ale tak vy jste stylista, to znamená oblečení. Oblečení, přesně tak. A co říkáte tomu, že tamhle pan manžel žehlí? Že si to paní Tomsová doma perfektně zařídila. Uměla vdát? Uměla se vdát a má nadání si najít takovýho partnera, který to dokáže, můj partner to nedokáže. A víte, co mě napadlo, proč nemají materiály, které se nemusí žehlit? Oni takový jsou. Materiály, které se nemusí žehlit. No to proč nemají se právě divím u Tomsů? Protože některý jsou zase máme. Rozumný, jenže protože to nejsou rád dobrý. Žehlí. Jo, on rád žehlí. No. U toho na televizi? No jistě, na mě. On si pouští starý kazety s váma a u toho si žehlí. No tak slunce to je seno jako a pár facek jede pořád dokola od jo. poslední třetiny. Ne, ne, ale tak jako dneska přece můžu mít materiály, že se o ně starat nemusím už, ne? A takový taky jsou, ale pak jsou materiály, o který se zase musíte starat hodně a je toho strašně moc různý. A prosím vás, jak je to s chlapama? Děje se tam něco v modě? Já jsem to teď nesledoval asi 14. Tak ta pánská moda je taková... Ta pánská moda je taková pomalejší, no, než ta dámská. Taková, no. Ono to asi, ty muži jsou taky pomalejší než ty ženy. Jo, no tak ono taky to oblíkání nehraje takovou roli, jako u těch žen. Tak u těch žen všechno tohle to hraje roli. Líčení, oblíkání, že jo. My staneme tak, jak jsme pěkný a jdeme. Ale vezmu na sebe hadřík, důležitá je podstata, ne, co mám na sobě. Ono je prokázaný výzkumama, že vlastně to první, čím vy na člověka, jakkoliv to je, buď partnerský vztah, pracovní vztah, nebo cokoliv, působí ten obal. A ten obal je to oblečení. Ano. Takže když se mu věnuje pozornost a nebo prostě ty lidi vypadají dobře, jsou čistý, jsou upravený, tak mají ty životní šance, jakoby. Tak já nejsem zastáncem téhletý staré školy. Vůbec. Já myslím, že je dobrý dělat blbej dojem na začátku. Nevím, jak to myslím. Abyste potom mohl zlepšit to mínění osoby. Jak říká Ivanka, ty jsi nemohl klesnout. Ten mazaný výchozí bod. Ta říkala, ty očekávání byly tak nízko, že ty si nemohl zklamat. Hm? A to myslím, že je velmi výhodná strategie. To je. A druhá věc je, že u mě, když se Ivanka přestane starat o moje oblečení, což se stává, jsem třeba na venkově, tak já pak přijedu do Prahy jako výstraha. Ona mě vidí a úplně teď zcepeněla. Takže vlastně Ivanka je takový váš stylista. Já si dám ponožky do sandál, mě to je jedno, jako to ale je v některých sezónách i modní. Fakt jo? No. No, jak se to pořád mění, tak se to občas předvede na té přehlídce, tak vlastně jakoby je to v tu chvíli no, aktuální. Co je teďko hitovka, no, abych na jaře třeba s tím... Myslím, že ty ponožky v sandálech ty se tak jako vracej občas, ale jde o to, který ty ponožky a který ty sandály to jsou, to nejde no, tak ty, jako... No co mám doma, no tak co to úplně tak nejde právě, pane Krause, jako paušalizovat, že jsou to všechny ponožky a všechny sandály. Hele, já jsem rád ty ponožky, jako když jsou si podobné. Všichni. Jako ty úplně stejný, když jsem sám. Nezapomeňte, já jsem na venkově často sám. Já nemůžu trávit půl dne hledáním úplně stejných ponožek, který pak nikdo nevidí. Jako jsou v botách. Co pak někdo řekne, kontrola ponožek, ukaže si to. Ne, takhle to nefunguje. Tam do a jedna. Ale když sem jdete, tak to máte sladěný, ne? No a to dělá kostymerk. No a to je takový to povolání, jako mám já. To je podobná profesa. Já je někdy kradu. To je dobře. Ty ponožky. To je dobře. Já vím, že jsou stejný. A doma si je chvíli držím stejný, ale já si pak vyperu a to se mi to rozhodne. To já mám doma úplně to samý taky. No. A já když to vyperu, tak to přece nebudu dávat. Jo, tahle je k týhle, nebo tak... A vyperete v ruce? Ne, prosím. Pane Krause, a vyperete? Vy vůbec perete? Vyperete. Ano, já když jsem na venkově, já jsem sám na venkově. Perete. No jako filozof jsem sám v klauzuře, uzavřen v myšlenkách. Máte štěstí.
No. Já jsem většinou furt mezi lidmi. Já pral v automatický pračce, když jste o ní ani nečetla. Jsem byl mistr automatických praček. Ale, a mám takovou, která to umí i nakropit tou vodou. To nepoužívám. Tomu já nerozumím. No. Vy o tom víte? Jak nakropit vodou pračka? No, že mi nakropí košily jako tou horkou vodou. Ne, sušička. Jo, takhle, tak to jo. A vám se to nesráží v té sušičce? Ne. No to ještě by se mohlo srážet, ale... Ne, tam je takový hajzlík, a když to zmačknu, tak on mi to jako nakropí. Právě když je to zmačkané, jak to nakropím a pověsím a chvíli jdu a delon. No. A teďko, prosím vás, ta mužská moda musí být trošku přiměřená, ne? Přece chlap se nemůže furt módit, jako. Ono to k tomu spěje. Tak ono to k tomu spěje, ale tak jakoby to jsou obory, segmenty, typy lidí, který to baví, typy lidí, který to nebaví, který to musí mít kvůli svýmu povolání. Ne, to jo, to všechno vím, ale ten trend je, že ty chlapi se oblíkají čím dál víc jako módně, mně přijde. No, já bych spíš řekl, že ten trend takový, jakoby, že ty chlapi se spíš čím dál tím víc oblíkají femině. No? No. Což mám, můžu to přeložit žensky. Žensky. No, a zase spousta žen se oblíká tak bezpohlavně, protože... Ale ta obecná společenská nálada, to není jenom v módě, protože móda vždycky odráží stav společnosti. Ano. Takže jestliže vůbec ta společnost řeší daleko víc pohlaví, než já jsem znal, nebo když jsem se narodil, byly dvě, teď jich je... No jo, to bývalo. No, no, to by... tak to se taky to... taky pamatuju, to byla nuda. No, no. Tak se to odráží... Nuda, no. Nuda, no. Ten vlastně ten gay byl takový zajímavý, ale já už jsem teď ve stejném pytli s těma heterosexuálama, že? No vy jste nuda už. Úplná. No. A tak, jak je ta společnost tomu nastavená, tak se to odráží v té modě, takže když ta společnost jakoby je bezpohlavní nebo jich má mnoho, tak se podle toho tak oblíkají. A mohl já bych si vás třeba najmout teda, že byste mě pomohl s oblečením? Určitě. A jak by to probíhalo jako? Že byste mě kontaktoval. No to je jasný, já myslel potom. A dali... To bylo jediný, co jsem věděl, jak bych udělal. Dali bychom si schůzku, protože by taky mě zajímalo, za jakým účelem si mě chcete najmout, jestli abych vás oblík sem, nebo abych vás oblík na nějakou reklamu, nebo abych vás oblík jakoby ten osobní šatý. Na reklamu ne, nejsem měcháček, ale myslím normální oblečení. Na ten osobní život. Na ten osobní život. Tak to bychom si museli dát schůzku a museli byste mi o tom osobním životě a o vás něco říct. A proč vás, jako? No, abych vás poznal, protože to oblečení... Jako poznal, hele, no tak jako, co byste se vyptával kvůli hadrům? Třeba úplně konkrétní odpovědi, no. Jako přesně v které firmě pracujete, mě nezajímají. Ale ne, já žádný firmě nepracuji. Mě zajímá to, jaký máte denní rytmus, kam s tím oblečením chodíte, jestli potřebujete na večírky. No máte... někdy na večírek, někdy jsem na zahradě. No to všechno byste mi musel říct. No. A no tak já vám to řeknu takhle. Potřeboval bych oblečení, jak na zahradu, tak na večírek. To by bylo vyhazování peněz asi na tu zahradu, tam myslím, že nepotřebujete to mít jako vystylovaný. Ne, ono někdy chodíte po zahradě a děláte, že takhle chodíte normálně, i když... Tak to bych vám pomohl s tím, no. Nebo to dělat falešný dojem, to snad znáte, ne, no. No na Ivanu, ne, tam mě má prokouknutýho, ale sousedi, že si říkají, podívej, on i na zahradě, jak je pěkně oblečený. To bych vám s tím pomohl, ale tam mám mezery, abych si to musel nastudovat vlastně, jakoby to oblečení. A vy jste Ivanku někdy oblíkal? Myslím si, že ne. No, myslím si, že ne, ale znám jí přes Moniku Absolu, nebo přes se kamarádi, holka se s kamarádi z Moniku. Ivanka má velký jaksi repertoár v oblečení. To je správně. No, no, to je vlastně celý byt. Já mám šuple, mně stačí tohle. Vy byste si perfektně rozuměl teda asi v tomhle s mým manželem, který vlastně má tyhle ty jakoby slova rád, jako jste teďko řekl, taky používá taky, že má takový tendenci říkat, že tam má jenom ten metr a půl a tísní se tam. Já ho tam mám, já jako nekecám. No on taky. Jako to je jenom, je to dvakrát hluboký. Ale pane Krauzi, dvakrát víc hluboký, víte, a to je všechno. Víte, co je výkladní skříní úspěchu muže? Ne. No jeho žena. Jo. No, to vy nemůžete jako úspěšný muž dávat na obdiv, jak jste úspěšný a co všechno můžete koupit a tak, ale můžete to dát najevo krze tu vaši ženu, že jí obstaráte ten krásný život a krásně jí oblečete. Jsem obstará. A ona je vlastně výkladní skříní vašeho úspěchu. Já vím, ale ona tu výlohu upravuje sama jako, ona to nemá. No tak berte jenom za to ten ale obdiv. Ne, to já to taky říkám, ale druhá pravda je, že je to ohromný, kolik ona toho spotřebuje, proti tomu, jak já skromňounce vystačím. No to, ale mě by zajímalo, co
Tak vy byste mě takhle vyslýchal, co dělám. Já bych vás nejdřív vyslýchal. Na zahradě, pak jdu někdy. Z toho vyslýchání by vás potřeboval poznat, protože to oblečení pro soukromý život... Já bych vám dal své fotky z dřívějška. To nejde o to zvenčí, ale to nitro vaše poznat. Jako, Jo, čili vy podle nitra pak byste řekl, tak Manchester, jo. Ne, jo. Ne, protože tak máte lidi, kteří jsou třeba víc sportovní, máte lidi, kteří mají rádi takový to hodně zdobený v oblíkání. Ne, já nemám rád hodně zdobený, no, takový... No, já potřebuji všechno zjistit. Střídmou eleganci. To bych si potřeboval zjistit. Tak britskýho stylu. Ano, to bych si stačí, ne? No, ale to si musíme nejdřív popovídat. Dobře, tak bychom si popovídali. Protože v tom soukromém životě to oblečení vás nesmí přebít. Musí to být to oblečení, v kterém jste to opravdu... Ne, žádný hadry nemůžou přebít. To nejde opravdu. Ne, ale počkejte, tak bychom si popovídali a teďko organizačně by mě to... A organizačně by to bylo, že bychom se vydali nejdřív k vám do šatny, tam byste... No to není, máme kam jít, já mám tam, to šuple jako... Tam byste prošli to vaše šuple, no. Zjistili bychom, co v něm máte špatně. To vám můžu říct hlavy, no, co tam je. Co tam je špatně. To jsou spodky, ponožky a tím to končí. A pak mám moje Ivanky takovou malou kapitolku bokem. A tam mám košile a tak. No. A košile, jako, oni jsou často malí a já nevím... Z té sušičky. Ne, jsem z nich vyrost a tak. Sušička, má to říkat. A já to nemám rád, já totiž to nemám rád, to vybírání si v oblečení. Že? Tak to je přesně takovej typ mužů, jako jste vy. Mě to Ivanka tak... vybere, no. No, tak vy máte Ivanka svůj úspěch předvádí na mě. No, super. Já to říkám, Ivanka je takový váš osobní. No ale tak vy byste to prošel, bo se podíval na to. Zjistili bychom, proč to funguje, co tam funguje. A pak byste šel nakoupit? A pak bych šel buď s váma. Ne, nakoupit, no to ne. Ale některý lidi chodí strašně rádi se mnou nakoupit. A některý to nesnášejí, takže já to oblečení... Ty kapinky propocený, já to nenávidím. Tak vy byste byl ten případ toho klienta, kdy přijedu k němu domů, už s tím oblečením. No. To a tam udělal, to vyzkoušíme, prokombinujeme, uděláme kombinace, který si buď pamatujete, nebo je tomu klientovi vyfotíme, máte to obstaraný. A můžete začít fungovat, nemusíte to řešit. Až vám docházejí košile, nebo tak mě zavoláte a já už řeknu, vám... docházejí košile? Mám blbě košile, já vám přivezu rovnou nový, nebo se na něj dřív podívám a zase vám to tam založím a jede se dál. Šetříte čas, šetříte peníze. No a co bych chtěl, že byste nás oblíkli s Ivankou oba? Tak bych to rozdělil do dvou dnů. Jako jeden den na Ivanku, to no, nevím, jestli by vám stačilo. To není dobrý přeskakovat v té práci. To nevím, jestli by vám stačilo. Myslím si, že by to tam nestačilo, no. No. Ivanka ale vy bude... pak si budete týden a platit, to budu já, jo? Tak to je většinou, to tak bývá, no. Jo, aha. To je právě, se dá předvést ten váš úspěch, že to můžete té Ivance dopřát. Jo, to mě takhle vysvětlíte. To je váš úspěch. Já vám gratuluju k tomu, že mě můžete dát 30 000 za to, jak jsem oblík vaší paní. To je nádherný úspěch. To je krásný. Ne, tak je... Můžete se napít? No tohle je vaše, ale je pravda, že ona to je úleva, když tomu někdo rozumí a umí to vybírat a takový. A oni jsou tam různý triky s tím oblečením. Přesně tak. Mě takhle pomohl jeden váš kolega, mě vysvětlil, že jsou delší saka, kratší saka. No, můžete opticky pomoct, nebo v televizi něco vypadá zase líp a pomůže to v té televizi. A něco, co by vypadalo, že mám delší ruce. No určitě to je uší... Dolní rukavice? Pačáky jako? Lyžařský. Určitě to je uší rukáv usaka a správná délka, kdy vám z toho vykukuje ta manžeta, to já musím moc ocenit, vy to tady máte. Právě, vám dobře. Dobře, ale ty prsty jsou furt jako na hovno. S tím se nedá nic udělat. Co? S tím se nedá nic udělat. To můžete zamaskovat maximálně nějakým zlatem nebo tak a to se... To jsem dělal jako malý, já jsem si kupal prsten po dlouhlej slzu. No, přesně tak. Pak a opticky to protáhne. To. Se dívala, ono to zvýraznilo, jsou... jak na krátkém prstě je ten dlouhý prst. Pokud byste chtěl být úplně trendy, tak teďko vlastně spousta nechty, mužů nosí nalakovaný nechty, tak si je můžete dát udělat delší a nalakovat to a bude, získáte pár milimetrů. A mohl bych se na stole dělat trom, trom, ale, trom. A já když budu tak rozjetý, tak si natřuji hubu a bude pokoj. Přesně tak. Filip Baněk! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden, na shledanou. Buď tady u divadla Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.